Tak jo, dobrý den, ahoj, já jsem Radek Zajíc, tak jak říkal Ondřej Caletka, přišel jsem vám povědět něco o tom, jak jsme začali pracovat na IPv6 a spouštět IPv6 v Showmaxu. Proč po několikáté? Já jsem historicky se dostal kdysi do Seznamu a kolegové, kteří tady dneska sedí, mě tenkrát, už je to přes 11 let, vyhecovali, kdy bude mít konečně IPv6 Seznam. A když jsem ze Seznamu odcházel, to bylo těsně po World IPv6 launch v roce 2012, tak ta IPv6 byla spuštěna na těch hlavních službách a ku podivu i funkční. Pak jsem se pustil do IPv6 v T-Mobile, jen tak jako by the way, protože jsme tam měli nějaké aktivity kolem IPv6 na DSL službách a pak i na mobilních službách. Ty na mobilních službách bohužel po mém odchodu z T-Mobile usnuly, nic se tam neděje, ale to DSL víceméně pořád běží. Bohužel se jim podařilo to rozbít, letos jsme to nechali spravit trošku zvenku takovým tlakem přes média, dostaneme se odpoledne k tomu, proč to nefungovalo líp. Tak jo, pojďme tady k tomu tématu. Co je Showmax? Showmax je vlastně služba videa na vyžádání. Pokud znáte Netflix, tak Showmax je funkčně hodně podobná služba s tím, že navíc oproti Netflixu má nové i sporty, což jsou live události, live streamy. Je to video na vyžádání plus live streamy a jeho cílová skupina je zejména Afrika, subsaharská Afrika, jižní Afrika a pomocí partnerské služby, která se jmenuje Diaspora, tak i západní Evropa, Austrálie, Oceánie, Nový Zéland. Možná vás napadne, když se řekne Afrika, IPv6, proč by sakra člověk nasazoval něco s IPv6 v Africe, když ta mapa Afriky a rozšířenosti IPv6 v Africe je jako taková smutná. Jsou tam vlastně tři země, které trošičku vynikají, a tak kde je IPv6 nejvíc, Gabon, který má zhruba stejně IPv6 v procentuálním číslech jako Česká republika, tak je někde na 12% uživatelů, kteří přistupují k službám Google, a kam mají máte čísla podobný, tam je to asi o 0,5% rozdíl. Pro nás jako Showmaxu je zajímavý Zimbabwe, Kenia a pak ta jižní Afrika. Ta jižní Afrika je v tuhle chvíli spíš na začátku. Ale nakonec vlastně jsme si říkali, Showmax jako firma, která se snaží být technologicky vpředu, používat moderní technologie a IPv6 jako jedna z moderních technologií nám tam vlastně chyběla. A zároveň konkurence jí má, protože konkurence je zaměřená hlavně na větší trhy typu Spojené státy, Kanada, kde IPv6 je rozšířená, je hodně populární a dává jim tomu smysl. No a u nás to vypadalo trošičku hůř. U nás, když jste se připojili vlastně na produkční web, tak jste viděli 4 a 6, akorát tak služeb Google, které se načítali. No nebylo to ono. A pak vlastně letos v lednu přišel e-mail z Keni od jednoho z operátorů. Ano, je to Comic Sans, jestli jste si všimli. Ne, nepřidal jsem ho tam já. A v tom e-mailu se člověk, který je technik toho operátora, tak se ptal, jestli bychom mohli zapnout IPv6 na našich službách, na CDNkách, které máme u nich, protože oni se snaží IPv6 zavádět, ale to se ještě budou snažit zavádět na mobilních službách, na optice, kterou tam staví. Tak se na nás obrátil s tím, že by to jako bylo super, protože jim by to samozřejmě pomohlo, jim by to ulehčilo, snížilo by to zátěž kreditnatů a podobně. Tak jsme si řekli, no dobře, tak je konečně čas s tím trošku pohnout. Takže tohle je vlastně ten začátek, kdy jsme se tomu začali věnovat víc ve firmě. Leden 2019. Jeli jsme dneska po jakých 5,5 měsících. No, nejtěžší bylo začít. Úplně jako když se vlastně dostanete do stavu, kdy chcete začít dělat něco s IPv6 a zjistíte, že instalátor, který používáte na všech serverech, zakazuje IPv6 všude, na všech rozhraních, včetně localhostu, a upravuje host file, aby prostě žádná IPv6 neexistovala, tak s tímhle se opravdu pracuje trošku těžko, ale samozřejmě nenechali jsme se tím úplně zradit nebo nějakým způsobem odradit od toho zavedení. A stanovili jsme si cíl, který není IPv6 všude a i hned, ale je vlastně v duchu postupného inkrementálního nasazování IPv6 nabídnout IPv6 navenek. To znamená uživatelům, kteří k nám přistupují zvenku a na CDNky,
případně na frontendy, tam se potom jako nějakým způsobem distribuuje dál ten ty požadavky od zákazníků, ale prostě nabídnout jim IPv6 pro navenek, aby když někdo přijde zvenku, aby výkon nebo aby kvalita té služby nebyla ovlivněna těma kreditnatama, který v té Africe jsou a budou, až jim dojdou adresy letos na podzim, tak jich bude ještě víc. A tohle byl super začátek, prostě začít něčím, co se dá udělat relativně rozumně rychle a kde se dá nastavit ten začátek, to, co je k tomu potřeba funkční. Tohle je graf úkolů, je to hodně zmenšený a rozhodně to není asi úplně všechno, některý tam možná chybí, který se k tomu vážou. Ne všechny jsou šedý, ty, které jsou šedý, jsou zavřený, ty, které jsou modrý, jsou buď téměř před dokončením, nebo už dokončený, akorát ten obrázek je starší. Spousta z toho, co bylo potřeba udělat, už je hotová. Jsou pořád věci, které tam jsou, jako, že čekají na nasazení třeba do produkce, ale víceméně můžeme říct, že teď jsme jako ve stavu, kdy už jsme si jistí, že že se to prostě stane definitivně v nějaký dohledný době typu 1-2 měsíců. Úplně na začátku jsme začali tím, že jsme si zprovoznili konektivitu, protože k čemu by bylo nasazovat IPv6 na nějakých službách a sami ji nevyužívat. Že jo? Takže na firmní síti v kanceláři jsme rozchodili klasicky dual stack a to bylo ještě loni v létě, kdy jsme dělali nějaké rekonfigurace konektivity. A letos v únoru jsme si říkali, pojďme zkusit něco trošku víc akčnějšího. Pojďme si tady vytvořit dvě další sítě. Jedna je IPv6 only a druhá je vlastně IPv6 only na LAN plus nad 64 DNS64 do internetu. Takže máme vlastně dual stack na klasické sítě plus pro experimentátory a blázny, jako jsem já, vlastně asi jenom pro mě, síť s DNS64 a nad 64. Potom, co dál, co je důležitý, Showmax hodně používá infrastrukturu společnosti Hetzner v Německu. To jsou pronajatý servery, to znamená, nemáme vlastní z větší části nemáme vlastní infrastrukturu, kromě afrických datacenter. A hodně IPv6 se tudíž odehrává tady u Hetznera. Možná to bude zajímavý pro vás, který zvažujete volbu providera serverů. Jak funguje u Hetznera IPv6? Na první pohled se mi to zdálo, že je to tak jako zvláštní režim. Na druhou stranu mi to přijde vlastně docela geniální. Každý z těch serverů u nich, ať už je virtuální nebo fyzický, tak má vlastní L2 segment. Nezdílí ho s nikým jiným, mají to pravděpodobně z důvodu bezpečnosti, ale zároveň na tom L2 segmentu máte k dispozici celý 1/64 prefix. Bohužel ne víc, ale i s tímhle se dá nějak pracovat, když se jedná o server. Jako default gateway používají FE80.2.1 a funguje to tak, že to není, že to nejsou adresy, které by oni oznamovali z té gateway pomocí router advertisementů, ale oni vám ten provoz, celý ten prefix routují na váš server, takže vy z toho můžete použít naprosto všechny adresy, můžete si je dokonce rozsegmentovat, můžete je rozroutovat dál a funguje to ku podivu naprosto bez problémů. Takže ve výsledku tenhle režim toho, jak oni poskytují IPv6, nám pomohl ve spoustě věcí, pomohl nám vytvořit IPv6 konektivitu pro VPNku, pro kontejnery a tak dále, ještě o tom budeme mluvit. Pak samozřejmě, protože když přistupujete k těm službám, tak chcete, aby ta šestka fungovala i ve VPNce, takže Showmax používá obudu VPNku a ta IPv6 je tam rozkozená v podstatě. Tohle je celá konfigurace. Ty červené bloky jsou typicky prefixy, plus potom to zelené jsou části těch adres. Takže pro VPNku jsme vyhradili jeden stroj, nebo ten už tam vlastně byl. Na tom stroji jsme udělali extra routu, nebo přiřadili jsme extra blok adres pro tu OpenVPNku, nebo OpenVPNky, ono jich tam běží víc. A IPv6 na VPNce máme jak venku, to znamená, že uživatel je schopen připojit se po IPv6 k tomu VPN serveru, tak i uvnitř, to znamená, že v tom tunelu, který se navazuje, je IPv6 konektivita. My v rámci těch tunelů zároveň pushujeme IPv6 routy a tady jedna zajímavost, pokud používáte OpenVPNku a chtěli byste provést push pro host routu, to znamená jeden server, nezapomeňte doplnit nakonec /128. To je ten předposlední řádek, když
nedoplní to lomeno 128, tak ta Open VPN z nějakého důvodu, z nějaké chytristiky pošle prefix lomeno 64 a když těch hostů v jednom segmentu bude víc, tak to způsobí konflikt na straně toho klienta, budou to hlásit chyby, že routa už existuje, už je nainstalovaná a tak podobně. Tenhle setup, v podstatě tahle celá konfigurace, funguje naprosto bez problémů, pokud máte předtím server a ne server bridge, jak mám já doma, tam to úplně nefunguje. Ale ta VPNka v podstatě funguje krásně a jediný problémy, které s tím jsou, když si klient ručně zabije ten OpenVPN proces a pak se diví, že se mu nesmazaly routy ze systému a rozhraní. Potom nějaký nástroje, které byly potřeba úplně na začátku, aby se IPv6 dala rozumně nasadit. Showmax používá zdroj pravdy, machine databázy, která je v podstatě ve formě YAMLu nebo JSONu, podle toho, jak je to transformovaný. A do téhle databáze jsme kromě IPv4 adres začali přidávat i IPv6 adresy. Takže jsou to vlastně atributy navíc, plus nějaké další podstruktury hashe, které jsou do téhle databáze přidané. Na tomhle obrázku je vidět v horní části IPv6 adresa nějakého stroje, pod tím informace o tom, jaký IPv6 prefix ten stroj ještě zpracovává, jaký routuje dál, třeba do té VPNky nebo na kontejnery, v tomhle případě jsou to kontejnery. A úplně dole je takzvaný Other IP6, což je vlastně informace o tom, jaké další IPv6 adresy na tom stroji jsou nastavené. Bohužel ten YAML má nevýhodu, že na konci, když je to takhle hashmapa, tak tam musí být ještě dvojtečka navíc. A kdybyste náhodou měli síťový prefix, který by končil dvojtečkou, tak je to potřeba schovat do nějakých apostrofů nebo uvozovek. Ještě u těch nástrojů, my jsme si vlastně tady kromě toho rozšíření té databáze ještě museli upravit knihovny, aby s IPv6 adresami mohli pracovat a se všemi těmihle novými atributy. Máme nástroj, který z téhle databáze generuje DNS záznamy u Cloudflareu. Je to takzvaný, nebo používáme OctoDNS, do toho máme vlastní provider. A ten instalátor, který instaluje servery u Hetstera, tak bylo potřeba trošičku upravit, protože tam se z nějakých důvodů používá IP adresa pro připojení. Takže, aby to fungovalo na sítích z DNS 6.4, tak ten instalátor, respektive knihovny, který jsme k tomu dopsali, dostal podporu pro DNS 6.4 vlastní. A Happy Eyeballs, kromě jiného, protože ty servery můžou mít v čase různý adresy a můžou nebo nemusí být dostupný. Potom dál, co jsme určitě chtěli mít, je nějaký monitoring, aby jsme viděli, že ta šestka funguje, aby se nestalo, že prostě nakonfigurujete IPv6 a uživatelé se vám tam budou pokoušet přistupovat a ono to nebude fungovat. Ono to prostě bude třeba timeoutovat nebo zahazovat pakety. Nebo třeba bude špatně nastavený DNS, jako v tomhle případě. Tady je nějaká IPv6 adresa a tady ten check, který bylo potřeba dopsat, říká, že by měl být ten záznam nastavený na něco a není nastavený vůbec. S tímhle je spojená historka. Ten provider, který nám napsal v lednu, tak je z Kenny a když jsme začali tu šestku nasazovat na CDNC, která je u něj v síti, tak jsme zjistili, že vlastně nemá vůbec delegovaný reverzní DNS od Afriniku. Takže jsme ho naučili delegovat reverzní IPv6 DNS od Afriniku. A co máme dál v Showmaxu je Bloodbath, což je služba, která vlastně se snaží z nějakých serverů vlevo monitorovat jiné servery vpravo. A když všechno funguje, je to takhle krásně modrý, když se to rozsype, je z toho taková zvláštní červená krvavá mapa. Pro IPv6 je to mnohem menší. Ne, že by těch serverů bylo takhle málo, ale nemonitorují se všechny a se všema. Na druhou stranu je tady aspoň hezky vidět ta legenda, co přesně znamená, proč je to bloodbath, že tam je to taková temně rudá červená, když je 100% packet loss, nebo 90% a víc, a modrá, když je všechno v pořádku. Takže tohle funguje vlastně taky, ty servery tím, jak instalujeme, jak jim přidáváme IPv6 adresy a konektivitu, tak se to všecko vlastně rozjede samo. Tam potom jsou nástroje, které si z toho zdroje pravdy vezmou všechny servery s nějakým konkrétním regexem, třeba s prefixem nebo se suffixem CDN, showmax a tak dál. A pak je pingají a padá to do Prometea a z Prometea se potom generují tyhle data a bloodbath.
Co je určitě zajímavý, GeoIP, jestli je tady někdo, kdo nezná GeoIP, kdo vůbec neví, co je GeoIP, kdo nezná maximální služby? Tam, výborně. GeoIP je v podstatě způsob, jakým z IP adresy získat informace o tom, jakému operátorovi patří, v jaké zemi se pravděpodobně ten zákazník nachází, v jakém městě se nachází, jestli, nebo jakou doménu používá ten provider a další informace, které k tomu jsou k dispozici. Je to placená databáze od společnosti MaxMind, tohle je ukázka IPv4, IPv6. Když jsem před těma 10 lety začínal Seznamu s IPv6, tak MaxMind GeoIP vůbec žádné IPv6 informace neměla. Takže jediný způsob, jak získat nějakou informaci o tom, které síti ten prefix patří, byla jít třeba do RIPE databáze, stáhnout si všechny informace z RIPE databáze a udělat si tu databázi vlastní. Proč to potřebujeme? Tím, že poskytujeme video na vyžádání, tak tam jsou bohužel různá regionální omezení, která vyplývají z licencí k těm videím. A GeoIP je tudíž jeden ze způsobů, jak identifikovat, kde ten zákazník sedí. Ukázalo se, že ta podpora je vlastně v té databázi. Oni za těch 10 let udělali dlouhou cestu a dneska, když vezmete nějakou adresu, tohle by mohla znát Ondřej Caletka, tak je to neběží.cz, tak ta databáze v podstatě nerozlišuje, jestli se jí ptáte na IPv4 nebo IPv6 a dá vám to, co o těch adresách ví. Granularita informací je menší než v případě IPv4. Občas jsou ty data trošičku jiný z pohledu toho, v jakém městě se ten zákazník nachází, ale na úrovni států je to v podstatě naprosto bez problémů použitelný. Tím, že ty knihovny, které k tomu MaxMind dodává, tak dneska podporují IPv4, IPv6, tak vlastně všechny ty aktivity kolem GeoIP se smrskly jenom na ověření, že skutečně ty adresy tam jsou, že skutečně ty knihovny fungují, že podporují oba protokoly a není potřeba nic dělat. Takže tohle je jako jednoduchá ukázka v Pythonu. Na druhou stranu máme na to navázané další nástroje v Javě, Logstash to zpracovává a vůbec tím není problém. Prostě ty data, jakmile vám přijde na vstupu IPv6 adresa, tak na výstupu máte data z MaxMindích databází. Je to jeden soubor a jsou v tom IPv4, IPv6 data. Takže tam jako ta práce byla prakticky nulová, kromě těch kontrol. Co je zajímavé, Showmax používá i GeoExceptiony, což je způsob, jakým data z MaxMindu předefinovat nějakými vlastními daty. To znamená, když třeba v těch MaxMindích datech náhodou bude chyba, nebo když potřebujeme něco otestovat, třeba u výrobců televizí, kde se testují aplikace, tak řekneme, tyhle adresy nejsou Korea, nebo nejsou Česká republika, ale jsou Jižní Afrika. Tohle vlastně na jednu stranu bylo v databázi, veškeré adresy se ukládají do Postgresu. Postgres má datový typ CIDR, takže tahle strana byla vlastně připravená. Datový typ CIDR umožní uložit IPv6 síť, včetně prefixu, a IPv4 síť, včetně prefixu. Na tom obrázku ještě pro ukázku datový typ INET v Postgresu, kdybyste někdy chtěli vidět ten rozdíl, tak ten hlavní rozdíl je v tom, že do CIDRu můžete uložit skutečně jenom síť s maskou, zatímco do typu INET můžete uložit host plus masku. Rozdíl, dostanete od providera /64 nějaký prefix, 2001 DB8, /64, a tohle uložíte bez problému do obou dvou, CIDR i INET. Když ovšem budete mít nějaký počítač, server třeba, v té síti bude mít 2001 DB8, /64, tak tohle jste schopni uložit jenom do INETu. V případě pokusu o uložení do CIDRu vám to zařve, že tam prostě ty hostbity nejsou nulové. Taková zajímavost. Jinak jako z pohledu Showmaxu tady zase žádná práce prakticky nebyla. Kde ale práce byla? Byla v kódu komponenty, která nám poskytuje interní OAuth. A ta komponenta vlastně dělala to, vycházela z IPv4 světa, takže tady je 32 jako jeden host. To by se ještě dalo předjít. Ale ta druhá část vycházela z toho, že když do té databáze uložím nějakou síť, tak vezme tu síť, vezme první adresu, všechny adresy v té síti, poslední adresu a všechno to uloží do jedné hashmapy. Což, kdo tuší, kde je rozdíl? Tušíte, kde je problém tady v tom případě? Jak se to může chovat na IPv6 světě? Trochu víc adres, správně. K čemu vede trochu víc adres v jedné hashmapě? V velké hashmapě
Kolize ne, ale out of memory. To šla by paměť. Kdybyste se pokusili uložit lomeno 64 do téhož papíru, tak by vám hodně rychle došla paměť a ta aplikace by zbuchla a spadly by všechny, protože všechny by si ty data načetly z té databáze, spadly by naraz a byl by prostě totální kolaps. Ta služba by úplně, protože vlastně veškeré služby Showmaxu jsou na téhle komponentě závislé, tak by to celé lehlo k zemi a to jsme si samozřejmě nemohli dovolit. No, my jsme měli ve firmě diskuzi, jak se tohohle zbavit. Přicházely v úvahu varianty typu pojďme si naimplementovat vlastní MaxMind a jak to uděláme, v jakém jazyce, budeme to všechno v té Javě implementovat, budeme mít něco bokem, bude se to generovat bokem nebo v Javě, nebo to necháme na Postgresu, protože i Postgres vám umí říct, když podáte adresu, tak on vám umí říct, jestli ta adresa je v nějakém tom shader záznamu, který máte uložený. To by taky fungovalo, na druhou stranu není to úplně ideální z pohledu výkonu, protože kdyby se každý požadavek takhle adoptával databáze, tak by to bylo dost neoptimální. Takže co jsme udělali? Řekli jsme, že implementujeme MaxMind, ale trochu jinak. To nahoře je vlastně původní kód, kdy se jenom z hashmapy na základě IP adresy vracela země jako string, country kód typu CZ, ZA a tak podobně. A to dole je nový kód, to je celý nový kód, který vrací ty adresy a funguje to tak, že my si generujeme vlastní databázi GeoIP, plně kompatibilní s tím, co generuje MaxMind, a využíváme MaxMindí nástroje k tomu, aby nám tu databázi četli. Ty knihovny MaxMindu jsou optimalizované pro výkon, jsou i odladěné během let, to znamená, odpadla nám veškerá práce s tím, jestli správně naimplementovat vyhledávání v nějakém stromu. Ta datová struktura, ve které je to uložené, se jmenuje 3E, výslovnost je buď tree nebo try, podle toho, jestli to chcete mást s nějakým stromem nebo zkoušením. A tohle teda tím pádem jako celek. Ten zbytek té logiky, který tady na tom obrázku není, je, že se načítá ta databáze každých 5 minut, ale to je všechno. To je vlastně jako z pohledu toho autu všechno. Byla tam spousta kódu, který jsme smazali, protože načítal data z databáze a tady už nebyl potřeba. Vedle toho jsme ovšem potřebovali něco, co bude ty databázové soubory generovat. Na to jsme vyrobili writer. Ten writer MaxMind má, když budete hledat oficiální writer, tak má writer jenom v Perlu. Ten má spoustu závislostí. Kdyby to byl Pavel Satrapa, ten má Perl asi rád, protože o něm napsal knihu, tak by to určitě v Perlu napsal, ale my jsme si řekli, že Perl na CI serveru, na něčem, co poběží každých 5 minut, nechceme. A hledali jsme dál, našli jsme od Cloudflareu knihovnu, která se jmenuje Python MMDB Encoder, tahle. A ta knihovna dokáže na základě informací, které mu dáte, to znamená jaké IP sítě plus data, které chcete uložit, tak je dokáže zapsat do souboru, který je plně kompatibilní s tím, co je v MaxMind používáno. Plně kompatibilní databáze. Takže to děláme, my vždycky každých 5 minut vezmeme ty data z databáze, vyexportujeme je do těch souborů, vypublikujeme je na interní web a na tom OAuthu, což jsou vlastně kontejnery, běží proces, který si každých 5 minut ty data stáhne a reloadne ten file atomicky, takže tam pak jako nedochází ke chvíli, že by to prostě bylo chvíli nedostupné. No, co se ale nestalo, když jsme chtěli spustit IPv6 na staging na pořád, tak jsme zjistili, že část dat tam chybí, takže asi po hodině zkoumání jsme zjistili, že když zapisujete ty data v jednom pořadí, IPv6 prefixy v jednom pořadí, nejdřív větší prefix, to znamená třeba 48 a potom menší, tak to všechno funguje, jak má. Všem, když to pořadí prohodíte, tak část dat v tom výsledném souboru chybí a podle všeho je to chyba v tom Python MMDB encoderu od Cloudflareu, takže já jsem jim nahlásil tohle jako chybu, na GitHubu je to issue číslo 5. Kdyby vás zajímalo, jak to funguje vnitřně, v issue číslo 5 je i kód, kompletní kód toho, co se dá použít, pokud byste si někdy chtěli GeoExceptiony s MaxMind databází implementovat u sebe. Nemusíte to vymýšlet, nemusíte vynalézat to kolo. A ku podivu to funguje. Je to nasazený v produkci. Tohle pondělí, to znamená, veškerý GeoExceptiony se kontrolují přes tady ty nástroje, tady ty úpravy, které jsme tam udělali. Logování. Showmax používá Elastic, Search, Logstash, Kibana Stack, LK Stack. A
V něm jsme nemuseli měnit téměř nic, až na pole Client IP. Pole Client IP je vlastně je pole, do kterého ukládáme IP adresy těch klientů. A Elasticsearch má vlastnost, že podporuje datový typ IP. Ten datový typ IP je super, dokážete do něj uložit IP adresu, on to ukládá vnitřně jako binární informaci, plus tam je schopen tím docela rozumně vyhledávat, to si ukážeme za chvíli. Ovšem nevýhoda je, že když máte nějaké staré indexy a chcete změnit datový typ, tak to prostě nejde. Museli byste ty data přeindexovat, a když jsou to stovky gigabajtů za den, tak to nedává vůbec smysl. Takže my jsme začali měnit ty datové typy jenom pro nově vytvářené indexy, máme vždycky jeden index na den. A pak se ukázalo, že Kibana, což je frontend, který vám ty data prezentuje, není schopná pochopit, že starší indexy mají datový typ text a nové indexy mají datový typ IP a tvrdí, že tam je konflikt, což mělo zmizet po měsíci, kdy ty staré indexy by měly být smazány, ale pak se ukázalo, že tam máme nějaký prefix pro indexy log/old nebo log/keep nebo něco takového. A tam tyhle se nemažou po 30 dnech, ale mažou se po 12 měsících. Takže jsme se toho úplně nezbavili, ale vytvořili jsme si potom jinou skupinu v té Kibaně a tam už se dá vyhledávat podle IP a zároveň se dá i podle IP generovat nějaké grafické výstupy, grafické grafy a tabulky a tak. Tohle je ukázka, jak se v Kibaně potom dá pracovat s polem typu IP. Tady nahoře je vidět, že když mu dám síťový prefix, tohle celý aktuálně, nebo celý vyhrazený rozsah pro globálně routovatelné IPv6 adresy, tak on mi prostě vyhodí všechny klienty, kteří mají adresu v tomhletom rozsahu a funguje to opravdu rychle, je to bomba. A tady to je ukázka z CDNek, vedle toho máme data z Akamai, kde je to vlastně taky. Já jsem tu druhou půlku radši schoval, jo? Protože GDPR, i když Afrika je jako jinde, ale pořád jsme tady v Evropě a musíme se GDPR zabývat hodně, takže jsem tu druhou půlku adres schoval, ale vidíte, že ty adresy jsou různé, takže tam opravdu klienti chodí jak na Akamai, tak chodí i na naše CDNky a budou chodit i na frontendy. A tohle je přehled zemí, ze kterých k nám chodí nejvíc IPv6 uživatelů. A nahoře To není Gabon, ani Gibraltar, to je Velká Británie. Ku podivu, ty ostatní země mají top level domény shodné s country codem podle ISO, ale Velká Británie z nějakého důvodu používá UK pro top level domény, ale country code je GB. Takže nejvíc lidí po šestce chodí z Velké Británie, potom je tam Austrálie, pak Kenya, takže už ta Afrika začíná objevovat, Nový Zéland, Jižní Afrika a pak tam jsou zase nějaké evropské země, kde bude typicky ten Hetzner, co se budeme my. Takže ten provoz tam je, ti uživatelé šestku používají a očekáváme, že ještě ten provoz poroste dost výrazně. V Showmaxu máme i něco, co se jmenuje blackholing. Kolega Honza Tomsa o tom povídal na Linux Days, tenkrát jenom ve světle IPv4. Na druhou stranu dělali jsme nějaké testy. Velká část, vlastně 99% toho řešení podporuje IPv6. Primární problém je v tom, jak ten nástroj, tam se používá jakýsi nástroj, který se jmenuje Elast Alert, ten vezme data z toho Elastiku, jakým způsobem je zagreguje pomocí Client IP, takže jedné adresy. A když se ukáže, že je tam příliš mnoho pokusů o nějaký útok, o přihlášení, nějaké hádání hesla a podobně, tak toho klienta na nějakou dobu zablokuje. A samozřejmě v případě IPv6, když máte client IP 1, ale ten klient má minimálně 1/64 subnet, to nedává smysl. A my chceme blokovat celý 1/64 segment, což znamená, že budeme muset, to ještě není hotový, budeme muset dopsat logiku, která ty data z toho Elastiku vytáhne, sama provede nějaké omaskování, smaže těch 64 bitů té sítě u toho hosta a potom na základě toho, kolik výskytů, kolik problémů z té konkrétní sítě bude, tak tu síť buď zablokuje nebo ne. A podle toho, jestli překročí hranici, která je tam stanovená. Tohle teda ještě není hotový, ale předpokládám, že když si na to někdo sedne, tak za pár dní to bude bez problémů i otestovaný. Co se týká firewallů, tam je jedna věc, která je vlastně zajímavá v případě IPv4 světa a těch pronajatých serverů od Hetznera, kdy navenek se každý tváří, jako že má vlastní veřejnou IPv4 adresu a když na ní běží kontejnery, tak se všechno natuje za tu jednu IP adresu, čtyřkovou, tak ty firewally potom na druhé straně můžou být jednodušší. Můžete říct cokoliv, co přichází ze serveru 1.2.3.4, tak povol, protože vím, že to je autorizovaná mašina, třeba VPN-kový stroj. Ale
U IBM šasky tohle jednoduše nejde, že jo? Když víte, že ten stroj má nějakou adresu, jednu, tak určitě chcete povolit přístup z té jedné adresy. Možná budete chtít povolit přístup z celého subnetu, který v tom headsetovi dostane, a možná ne. Každopádně, my jsme to vyřešili tak, že jsme si do té databáze pravdy přidali atribut rooted networks a na základě toho jsme schopni říct, že ten konkrétní stroj má třeba routovanou síť pro kontejnery a tuhle síť chceme pustit na databázový server. Protože prostě přímo z toho stroje to nedává smysl, není to vždycky potřeba. Může to být potřeba, ale spíš jako ne. Ale z těch kontejnerů určitě. Takže pak jsme schopni diferenciovat provoz z hostu a z kontejnerů nebo z hostu a z VPN uživatelů a tak podobně. Další klíčová část toho, jak vlastně funguje zpracování provozu v Showmaxu a co bylo potřeba pro IPv6 překonfigurovat nebo zkontrolovat, ověřit, že to funguje a překonfigurovat, jsou Haproxy Varnish, případně plus Nginx. A tohle je hodně zjednodušený data flow. Tady z toho pohledu ta zelená část, tohle je klient vlevo, uprostřed jsou nějaké CDNky a frontendy, to jsou nezávislé komponenty. A k ním uživatel přijde po IPv6, to je ta zelená čára, a uvnitř a potom ta komponenta, tady v tom případě Haproxy, musí poslouchat IPv6 a musí potom být schopna tu adresu vzít a předat ji dál těm komponentám, které jsou za ní, v tomhle případě je to Varnish, a potom ten konkrétní kontejner, který obsluhuje tu konkrétní službu, třeba klidně ten OAuth. A tady z toho pohledu, na Varnish nebylo potřeba dělat v tuhle chvíli vůbec nic, protože ještě nejsme tak daleko, aby jsme ten provoz transportovali po IPv6, ale může to přijít hodně brzo, protože tady se používá veřejná IPv4 adresa toho hostu a port, který vygeneruje software, který se jmenuje Docker Proxy, a ten dělá nějaký mapping jedna ku jedný mezi tím portem, který publikuje kontejner, a tím, co je vidět na tom hostu. Je to strašný. Je to prostě IPv4 ohejbák. A nicméně ty modré komponenty, tady v případě login, kontejner, to je vlastně software, který v tuhle chvíli po IPv6 neběží, ale musí interně umět pracovat s IPv6 adresami a sítěmi a tak podobně. Ty zelené komponenty jsou typicky ty, které IPv6 podporují z pohledu té síťové konektivity. Takže u Haproxy většina práce byla o tom, jak nastavit listen. Tady v tom případě vás možná zaujme, jste kdy používali HTTP dotaz s IPv6 adresou, tak jsou to takové adresa v hranatých závorkách a zatím je dvojtečka číslo portu. A proxy z nějakého mě neznámého důvodu to má všechno v jednom, takže to poslední číslo za dvojtečkou je port a to předtím jsou adresy. Je to tady vidět vlastně úplně všude. Whitelisting, ten software sám o sobě IPv6 umí už jako hodně dobře, jsou tam, jako, dá se to používat prakticky takhle. A whitelisting tudíž funguje úplně bez problémů, když tam dáte nějaký subnet, tak on tam ty uživatelé z té sítě pustí. Co ale nefungovalo, když jsme s tím začali, bylo logování. V Showmaxu se pro účely nějakého dalšího dohledávání, když třeba teče provoz skrz víc komponent, tak se používá takzvaný root request ID, což je string složený kromě jiného z IP adresy, z čísla portu, jak toho tazatele, toho klienta, tak z IP adresy a portu toho serveru, který ten požadavek od něj přijal. Takže prostě když těch frontendů je 5 nebo 4, jak je to hezčí číslo, tak tam je adresa toho klienta a adresa toho jednoho z těch 4 frontendů. No a když jsme do toho pustili IPv6, tak tady v té řádce ten textový string se zalogoval krásně. Adresa ve formátu podle RFCčka, všechno lowercase, nuly vypuštěný a tak dál. Ale tahleta část, ta, kde měla být ta IPv6 adresa zalogovaná stejně jako IPv4 v hexa, bez dvojteček, všechno uppercase, protože tomu říká tady ten formát plus X, zaloguj to tímhle stylem, tak tam byly akorát nuly a bylo jich 8. Takže bylo vidět, že to prostě někde je nějaká IPv4 formátovací funkce, kterou nikdo nikdy neupravil. No, skončilo to tím, že já jsem sednul, ponořil jsem se do těch zdrojáků a zjistil jsem, že tam opravdu IPv4 funkce. Načež jsem poslal autorovi patch, který to dokázal přeformátovat pro IPv6 tak, aby to bylo delší, ošklivější samozřejmě, protože tam žádný nuly vypuštěný nejsou. Ale
Ten patch je v tuhle chvíli v master branchi Haproxy a je to backportovaný do 1.9 a bude to ve dvojce. A pokud někdo byste náhodou někdy chtěl používat formátování pomocí hexa u IP adres typu IPv6, tak ten problém už tam neobjevíte. Ale to byl vlastně jediný problém s Haproxy, který jsme potkali. U Nginxu, když v tom řetězci ještě Nginx, tak tam je potřeba přidat setreal IP from, tam je IPv6 localhost. Co to dělá? Dělá to to, že když máte nějaký x-forwarded for do této hlavičku a v ní bude, že ten požadavek přišel z localhostu a další v řadě, že přišel z nějaké veřejné IPv4 adresy nebo IPv6 adresy, takže má ten localhost smazat a použít jako klientskou adresu, kterou potom bude logovat to, co je další v řadě. IP failover je v podstatě u Hetznera věc, která je taková jako smutná. Pro IPv6 jsme si našli workaround. U IPv4 oni mají něco, co je jako staticky konfigurovaná adresa IPv4 s mask:32, kterou můžete poslat na jakýkoliv server. A není to vůbec dynamický a pro IPv6 to vůbec není a nebude. Oni to vnitřně routují pomocí OSPF verze 3 a tak dál. Nebylo to použitelné, ale zároveň jsme nechtěli, aby ta IPv6 část toho řešení byla omezená. Aby prostě, když ten jeden server umře, aby ta služba v tu chvíli nebyla pro klienta dostupná, museli fungovat nějaký API balls a tak podobně. Takže tohle je výsledek. Je to jednoduchá konfigurace KeepAliveD, což je Linuxový démon, ve kterém podle toho, na jakém stroji to je, tak buď je master nebo je backup. Podle nějakých priorit si vybere na jednom L2 segmentu ty stroje se vidí, protože tam je použitá další feature od Hetznera, která se jmenuje vSwitch, takže zatímco normálně se ty stroje nevidí, tak v tomhle případě se vidí. A dokážou si říct, který z nich žije a který z nich má vyšší prioritu a na kterém z nich běží ta služba, která tam má běžet, v tomhle případě Haproxy a Varnish. A tím, že se domluví, tak prostě jeden z nich si potom na tom rozhraní toho vSwitche nahodí IPv6 adresu, která je tak jako floating. A my můžeme tuhle adresu pak dát do DNSka bez obavy, že když ten provoz umře, nebo ten server umře, tak ten zákazník potom se na ty servery dostane. U dalších komponent to vlastně bude relativně jednoduchý. Používáme Jenkins jako CI software a před ním máme Nginx. A to v podstatě znamenalo nakonfigurovat Listen. A protože na tom Jenkinsu běží ještě nějaký Docker kontejnery pro integraci v některých případech, tak Docker IPv6, ta nejjednodušší varianta je prostě do daemon.json dopsat fixed cider v6 a nějaký prefix IPv6 true a on prostě začne těm kontejnerům dávat funkční konektivitu. Samozřejmě to vyžaduje mít funkční firewall, povolený forwarding v kernelu a tak podobně, ale funguje to jako v podstatě naprosto bez problémů tady v tom případě. Docker je ovšem kapitola sama pro sebe. Docker jsou experti, kterým se podařilo rozbít IPv6. Existuje na to tenhle krásný GitHub ticket. Z nějakého důvodu se od jisté verze ztratili IPv6 adresy na localhostu, loopback IPv6 adresy, i když jste měli v konfiguraci Dockeru IPv6 true, nebo když jste tam vůbec neměli nastavený. V dřívějších verzích tam prostě link local adresy byly v každém kontejneru. Na localhostu byla 2.2.1 a aplikace, které s tím počítali, tak prostě fungovaly naprosto bez problémů. Pak se někdo rozhodl, že to dělat nebudou a od jisté verze, tady v tom případě je to 1.12.4, u té CE edice to verzování jinak, tak to prostě nejde. Pokud chcete mít na localhostu 2.2.1 a potom na dalších rozhraních link local adresy, tak jediný způsob, jak toho docílit, je těm kontejnerům skutečně zajistit plnohodnotnou IPv6 konektivitu ven. No, co s tím, že jo, prostě. Jsou věci, které nevyřešíte, protože vývojáři se o tom doteď nepřesvědčili, že to je blbý rozhodnutí. Tak jako jediné řešení je těm kontejnerům tu konektivitu dotlačit. Takže jsme se rozhodli, kromě toho původního cíle zpřístupnit IPv6 služby navenek, že budeme řešit i konektivitu uvnitř těch kontejnerů. Tohle je jednoduchá ukázka, jak se to dá řešit. Pro výchozí síť v tom Dockeru je ten záznam v podstatě stejný jako u toho Jenkinsu, nějaký prefix, ze kterého potom ten Docker bude přidělovat adresy kontejnerům a IPv6 true. A pokud chcete mít víc těch sítí, což je docela legitimní požadavek, pokud chcete ty kontejnery třeba oddělit, tak tahle syntaxe vám řekne,
Ano, je tady jednou subnet IPv4 a pak je tady po druhé subnet IPv6. Nedává to vůbec smysl, ale výváři doknu mají vlastní názor. A tímhle tím způsobem můžete vytvářet další sítě a funguje to pěkně, dokud máte na tom stroji síťové prefixy, které můžete do těch kontejnerů nadoutovat. Což nám v budoucnu může přinést výhodu, že se zbavíme Docker proxy, protože dneska to funguje tak, že kontejner řekne, chci zveřejnit port 8080, Docker proxy vidí, aha, ty chceš zveřejnit port 8080, tak navenek na IPv4 adrese 1.2.3.4 to zveřejním jako port 31884, no a pak se tam jako někdo musí připojovat na zvenku port 31884 na IP adresu čtyřkovou toho hostu. V případě IPv6 světa se ten, kdo se bude připojovat zvenku, pokud mu to povolí firewall samozřejmě, může připojit přímo na port 8080 na tu IPv6 adresu toho kontejneru. Takže jako to jednodušší se, to řešení se do budoucna zjednoduší. A co se týká dalších nástrojů, máme GitLab a další vývářské nástroje. U těch vývářských nástrojů typicky to bylo o tom překonfigurovat Nginx, aby tam zase byl listen a dvojtečka, port 80 a 443. U GitLabu to bylo trošku složitější, ale ne o moc. Tohle je celá konfigurace GitLabu. Tady je IPv6 listen. Dělá to v podstatě to, že to, ty informace odsud vezme a vrazí je do nějaké Nginx šablony. Tam dělá zase to samé. Potom poslouchá ten GitLab na IPv6 rekonfigurovat a restartovat Nginx službu, která je před tím GitLabem, plus samozřejmě firewall. U CDNky to bylo vlastně úplně nejjednodušší. Nginx, listen na 80 a 443, to tady není vidět. A pak ještě máme komponentu, která se jmenuje LogParser. A tam jsem jako udělal něco, co vám jako nedoporučuju. To nedělejte, pokud pracujete s IPv6 adresama a IPv6 sítěma, ale rozšířil jsem regulární výraz o A až F. Pokud někdy budete pracovat s IPv6 adresama, snažte se co nejméně pracovat pomocí regulárních výrazů, protože regulární výraz na zpracování IPv6 pro Logstash má tuším 872 znaků, aby dokázal mečnout opravdu všechny varianty zápisu IPv6 adres. A to je hodně, to je prostě strašně moc. A potom používáme služby Akamai. Akamai je firma, která poskytuje content delivery služby, takže je to jako doplněk k tomu, co si řešíme sami. U nich celá IPv6 je o tom, že když vytváříte něco, čemu oni říkají property, což je prostě nějaký hostname, a na jakém potom vaše služby budou zvenku dostupné, tak se tam dá vybrat IPv4 plus IPv6 a pak se vám to v seznamu properties ukazuje jako IPv4, IPv6. Změnit si to sami nemůžete, když máte existující property. Můžu vám to změnit oni, je to bezvýpadková věc, ale prostě z nějakého důvodu neexistuje způsob, jak byste si to mohli změnit sami, takže to jsme si nechali u Akamai překonfigurovat z IPv4 na IPv4 plus IPv6. Dost dlouho tady v tom rozhraní se ukazovaly tady byl vykřičník tam byl, pozor, pohlídejte si, aby ten server, který obsluhuje ty data, který Akamai se ptá a ten server mu vrací data, ten origin, tak aby uměl zpracovat IPv6 adresy v X-Forwarded 4 nebo X-Real IP, nebo co posílají. A tady vedle toho svítilo IPv4, i když ta property byla dual stackovaná. Teď už to opravili, tohle je screenshot před včerejška v noci. A k podivu, to prostě funguje, to jako jednou nastavíte a od té doby je ta property dostupná po IPv6. Zajímavost, Akamai se nás po IPv6 neptá, chodí k nám vždycky po IPv4 na ten origin. Možná z nějakého důvodu je potřeba něco zapnout někde u nich ještě. Potom, co se týká samotných služeb, které běží jako v těch kontejnerech, které Showmax má, těch je zhruba 150. To znamená, 150 služeb bylo potřeba nějakým způsobem projít a zjistit, jestli při zpracovávání někde pracují s IP adresami a pokud pracují s IP adresami, jestli se to může v případě toho, že tam přijde IPv6 adresa, požadavku rozbít. Mělo to dvě fáze. První fáze byla nějaká jako ruční, druhá fáze byla automatizovaná. Kluci napsali testy, které vlastně vyzkoušeli poslat do těch komponent požadavky s X-Forwarded 4 a IPv6 adresami a ty komponenty to nezbořilo, nespůsobilo to žádný problém, všechno fungovalo až tak jo exceptiony, to bylo před tím, než jsme udělali tu změnu v tom autu. Takže tady z toho pohledu to vypadalo vlastně dobře a tak jsme se rozhodli, že uděláme zkoušku ohněm.
Zkouška ohněm spočívala v tom, že jsme si na stageovacím prostředí vypublikovali do DNSK čtyřáčkový záznamy a sledovali jsme, co se rozbije. Bylo to na jeden den, udělali jsme si takový vlastní IPv6 day a cíl byl pozorovat, jestli se něco rozbije, pokud se něco rozbije, tak to nahlásit a potom, co to nahlásíme, tak ty chyby samozřejmě opravit. A jediný problém, který za ten den jsme pozorovali, byly geoexceptiony. To bylo před poupravou geoexception, prostě ve chvíli, kdy kolegové, kteří potřebovali testovat a najednou se jim zařízení tvářilo, že v Čechách místo v Jižní Africe, tak samozřejmě tam jako byly legitimní požadavky na vypnutí IPv6. Naštěstí pro nás i pro ně jsme měli další síť, na které ta šestka aktivní nebyla. V tu chvíli tam jsem ji vypnul. Že oni mohli testovat, my jsme mohli dál, oni mohli testovat své zařízení, včetně geoexception, a my jsme u nás měli možnost testovat rozbití toho stagingu. Nic se nerozbilo, takže ve chvíli, kdy jsme deployovali ty geoexceptiony, to bylo minulý týden v pondělí, a teď tenhle týden v pondělí produkce, tak tenhle týden jsme zároveň permanentně povolili IPv6 na stageovacím prostředí a na produkci teda zatím ještě není, ale zatím se vlastně nesešel jediný report, který by se vázal k IPv6. Jediný problém za 6 dní, nebo za 4 dny, pardon. Kdybyste chtěli někdy dělat zkoušku kurlem, tak se to dá taky. Samozřejmě jsou to spíš na případy typu, když víte, že něco se tváří, že nefunguje. Pokud to neznáte, tohle jsou developer extensions v Chromu. Když si necháte zobrazovat požadavky, tak potom už někdy kliknete pravým tlačítkem nebo dvojklikem na Macu, tak pomocí copy a scroll, on vám to skopíruje vlastně celý ten požadavek do podoby pro příkaz scroll. A to se hodí třeba, když potřebujete přihlášení k nějaký službě, potřebujete nějaký cookies, to všechno v tom požadavku je. A potom můžete jít a nechat si pomocí pomlčka 4OO a název souboru vypsat ten výstupní soubor do, nebo tu odpověď od serveru do souboru. A to samé potom udělat pro IPv6, kde se pak ještě hodí pomlčka K, což ignoruje kontrolu platnosti TLS certifikátů, předefinování toho hostu, takže třeba www.web.com, a potom místo hostnému je tam IPv6 adresa. A pak porovnáte ty dva výstupy a uvidíte, jestli tam opravdu něco je rozbitý a co. Je to takový jako ruční přístup na nějaké ladění pro případy, kdy jsou to okrajový scénáře, který nepodchytíte při normálním testování a není to jako lehce reprodukovatelný. Tohle se vám určitě může hodit. Co se týká aplikací, Showmax má aplikace na telefony, tam jako z pohledu toho mobilního světa tam není vůbec žádný problém. Apple třeba vyžaduje podporu IPv6 sítí už 2 roky. Na Androidu je 464 XLAT, takže i kdyby tam byl nějaký IPv4 only content, tak se to prostě na 640 stáhne. Ale jako z pohledu těch aplikací na mobilech a počítačích vlastně není vůbec žádný problém. Pak jsou televize a konzole. A ty v podstatě IPv6 nepodporují, takže tam v tuhle chvíli problém ještě není. Pokud budou podporovat blbě, a to se často stává u televizí, že tam jsou nějaké vlastní implementace čehosi, tak to budeme řešit dodatečně. V tuhle chvíli prostě pro nás po těch testech, které jsme dělali, tak tam s tím není moc žádný problém, takže IPv6 může na těch serverech být vypublikovaná. Když už ta televize má IPv6 konektivitu, což je třeba případ Android TV nebo některých novějších LG televizí, tak by měla využívat 6, ale myslím si, že jsem ještě takové požadavky neviděl, musím to zkontrolovat. Jedna věc, která je bolavá, bolestivá, je Java. Jo, Java, to je takový peklo samo pro sebe. Tohle je dokumentace Java 11, což je úplně poslední, myslím, že loňská nebo letošní verze Java. A tam z nějakého důvodu se rozhodli, že z důvodu zpětní kompatibility se IPv6 prostě používat nebude. Nebude, protože kompatibilita, že jo? Protože proč neudržovat kompatibilitu se softwarem, který je 20 let starý. A je spousta situací, třeba tady na 64 síti, kdy ta Java, protože takhle je nastavená, tak se vám nepřipojí k internetu nebo nebude fungovat správně aplikace, kterou používáte, je napsaná v Java, protože se chce někam připojovat. Nebude to vidět proč, ale prostě z jakého důvodu tohle tam zůstává a pravděpodobně to tam zůstane ještě hodně dlouho. Když to dáte do Google, tady ten Java.net preferred IPv6 addresses, tak vám vypadne dokumentace verze 7, takže já jsem to dal trošku dál, abych viděl, jestli to třeba není jako novější verzi trochu lepší. A není, je to prostě strašně špatný doteď. Takže tady jako samozřejmě si znáte Star Trek, ono to není moc vidět. Triple Face Palm Picard, Riker a vedle toho Worf, všichni tři takhle jako... Co s tím uděláte, že jo? No nic.
Existuje jeden způsob, který by mohl fungovat, ale při mých testech nefunguje ani na 100%, je tenhle parametr, ten JavaNet prefer type IPv6 addresses true anebo systém. Systém znamená preferuji IPv6 konektivitu podle toho, co preferuje systém. True znamená preferuji vždycky, pokud ten server tu konektivitu má, nebo ten klient. A podle toho, jaký používáte systém, tak z toho udělat globální proměnou. Na Windowsech jsou to nějaký systém preferences, tam se dají nastavit globální proměnný. Na Linuxu by to mělo jít dát do etc environment nebo etc profile D, ale je to spíš jako pro referenci, kdybyste se s tím setkali. Jestli budete mít někdy problém s nějakou aplikací na IPv6 s pravděpodobností větší než malou, tak je to Java. Je to cokoliv, co je napsaný v Javě. Tam se prostě s problémem setkáte. Naštěstí v Showmaxu je v Javě jenom out a ten na IPv6 to chvíli neposlouchá a tam si asi budeme moct i předat ty parametry vlastní. Jinak tenhle ten parametr pomlčka d javanet prefer IPv6 adresy srovná se a něco se dá přidat jako parametr přímo té Javě, když spouštíte javskou aplikaci. Není to nutně vždycky mít jako globální proměnou, ale globální proměna by to měla nastavit ve všech aplikacích. Adresní plán. Adresní plán jsem úmyslně vynechal, protože my jsme se tím adresním plánem moc nezabývali, vzhledem k tomu, že většina toho, co jsme nasadili, je v infrastruktuře toho Hetznera a tam je to, co mašina, to vlastní IPv6 prefix, /64, tam je to daný jejich stranou. V našich datacentrech máme v tuhle chvíli nějaký plány, což už se pomalu dostáváme k tomu, co dál. Předpokládáme, že pokud se na tom stagingu neobjeví žádný problémy, tak Showmax bude mít navenek pro webové služby tu konektivitu někdy v červnu nebo v červenci spíš. Poté, co ještě vyřešíme konektivitu v datacentru v Jižní Africe, tam bychom zároveň chtěli dělat něco podobného, co dělá Hetzner, co se týká přidělování těch prefixů a mít pro každý stroj vlastní prefix naroutovaný, protože tam zase poběží kontejnery a chceme, aby ty kontejnery měly IPv6 konektivitu, aby ty hosty měly konektivitu, takže jsou samozřejmě jako otázky, jestli jim dát /64 nebo /56 na každý server. Adresy dost, tam je /32 příděl od Afriniku, takže si to můžeme bez problému dovolit. Co určitě se stane, je IPv6 konektivita ve všech kontejnerech. Neznamená to, že by všechny aplikace, nebo na všechny aplikace v těch kontejnerech jsme zvenku přistupovali v tuhle chvíli přes IPv6, ale do těch kontejnerů tu konektivitu dostaneme, aby jsme se zbavili toho problému v Dockeru, kdy prostě z nějakého důvodu odstranili IPv6 localhost a link local adresy a rozbili tím aplikace, které s tím počítají. Co určitě chceme, je pro autoritativní DNSka mít IPv6 konektivitu, to v tuhle chvíli ještě není. A je to taková vize, že bychom se mohli dostat do stavu, že by v budoucnu služby, kontejnery uvnitř mohly běžet jenom na IPv6 only, protože dual stack je přece jenom přechodový mechanismus a způsobuje občas bolehlav v tom, že když děláte troubleshooting, musíte dělat troubleshooting dvou protokolů zároveň. A chtěli bychom se podívat na IPv6 segment routing, což je technologie, která je hodně zajímavá a možná bychom pro ní taky našli využití. Co si z toho odnést? Pokud budete začínat s IPv6, určitě začněte s konektivitou pro svoji kancelář, protože instalovat někam něco, konfigurovat někde něco, co sami nemůžete využít, je prostě špatně, tam se vám soustavěcí ztratí. Pokud můžete, pořiďte si DN64 na 64 síť, protože uvidíte, co všechno se rozbije. Jsou situace, které se ukazují, že prostě se vám rozbijou jenom v případě, kdy máte DN64 na 64 síť. Většina dnešního softwaru a kódu podporuje IPv6 fajn. Pokud to není Java teda. Chyby určitě potkáte, ale nenechte se těma chybama nějakým způsobem odradit od nasazení, protože většina z těch chyb jde nahlásit, výváři opraví, nebo jim můžete opravit i sami, pokud na to máte ty skilly. A většinou to není ani tak těžký. Opravdu ve většině případů, když už to je nějaká chyba, nějaký corner case, tak to funguje bez problémů, potom co opravíte dva řádky v souboru. Buďte kreativní, pokud narazíte na nějaký problém, který se tváří jako nepřekonatelný. U nás to byl třeba ten failover, kdy Hetzner prostě nebyl schopen nabídnout nic, co by nám dokázalo zajistit vyšší dostupnost těch frontendů. Takže jsme využili ten jejich vSwitch, což je v podstatě L2 segment roztažený přes víc datacenter a víc serverů. Přestaňte v případě IPv6 přemýšlet o adresách, začněte přemýšlet o sítích, protože prostě adresy
nedávají smysl. Budete se setkávat vždycky se sítěma, pokud budete dělat firewallový pravidlo, bude to spíš o ohledně sítě a podobně. Takže sítě místo adres. Monitorujte, testujte, nevynechávejte monitoring, protože vám vypadne konektivita, nevšimnete si toho, když nebudete mít monitoring. Nikdy nepředpokládejte, že něco nějak funguje. Ten ďábel je v detailech. A jsou věci, které se můžou ukázat jenom, když to celý nastavíte a budete si myslet, že je to správně a pak zjistíte, že někde je prostě nějaká drobnost, kterou je potřeba změnit. Ne třeba hned, ale v nějakým dohledným čase. Tak jo, prostor na dotazy jsem přešvinul. Tak díky. Mám nějaký dotaz ze sálu, se zeptám. Vidíš, že všichni koukají na Slido. Je tady někdo? Nevidím nikoho se hlásit. Tam se někdo hlásil. Jo? Ukazuje tam. Tak jdem tam. Můžete v rámci letní toho vysvětlit a rozpětovat problém s DNSem na Apple? Pokusíme se. To je asi na mě, ale ano. Já myslím, že to můžeme zkusit. Jestli to je zase otázka o flick prefixu. Je to pořád to samý, no. Takže ano, tak to je dobrý tip, tak zkusíme to rozebrat. Tak jo, jdeme dál. Jak se GeoIP vyrovná s různými tunely, například hurikánem? To je jednoduchý. Hurikáni by, jako, kdyby to chtěli dělat správně, tak by si do Arrive databáze pro nódu v Praze doplnili, že sedí v Praze. Oni z nějakého důvodu to prostě nedělají, takže noda sedí v Praze, vy se připojujete k nodě v Praze, ale v Arrive databázi je pořád něco jako US, nebo to je asi v Arrive databázi, US, a tudíž tam prostě z pohledu MaxMindu, který ty data sbírá, tak tam žádná změna není, pořád je to US. Takže GeoIP se s tím samo nevyrovná, ale právě k tomu jsou ty exceptiony. Pokud se někdy takový případ objeví v Africe, tak my pokud budeme vědět, že ta noda skutečně sedí toho hurikánu někde v třeba v Cape Townu nebo v Johannesburgu nebo v Durbanu, což jsou tři města, kde typicky jsou nějaký datacentra, a budeme znát její IPv6 prefix, tak jsme schopni do těch výjimek dodat informaci, že skutečně celá tahle velká síť, třeba lomeno 40, nebo ještě větší, je v Jižní Africe. Ten country code tam můžeme ručně změnit. To znamená, GeoIP samo ne, ale my ten mechanismus máme. Teď je otázka, ale zase jako, že místo, kde leží tunelovací server, není nutně místo, kde končí ten tunel, že jo? Druhý konec toho tunelu. Já můžu mít tunelovací server v Praze a můžu s tou sítí odjet klidně do Ameriky. Takže ono vlastně, i kdyby to zaregistrovali správně, tak to nebude správně, jo? Jo, no, jak to jako reálně mají nasazení. Myslím, že jako jsem slyšel kdysi dávno nějaké přednášce od Seznamu, tak tam říkali snad, že si jako párujou IPv4 a IPv6 a tím jsou schopní rozklíčovat, kde ten který tunel sedí. To je kód, který jsem Seznamu vyrobil já, takže ano, skutečně to tak funguje. Nebo fungovalo, nevím, jestli to teď je v provozu. A bylo to hlavně z pohledu toho, že tehdy ta granularita těch informací v GeoIP byla rozhorší než dneska z pohledu country kódu. Takže jo, je to tak. No. Myslím si, že nevím. Když jsem se naposledy díval na televizi Seznam, tak mě blokovala, protože jsem měl tu nelovou. Otázka, jestli ty data pak někdo používá na tom správném místě. Takže nakonec jsem musel zařídit na firewallu reject na ten IPv6 prefix v Seznamu a hold chodím do Seznamu po 4C, aby mi fungovala televize Seznam. No. Machine database není, respektive machine database je YAML file a její zpracování je prostě řešeno vlastními knihovnami. Tam je nějaká struktura stromová a kromě serverů tam jsou třeba nějaké informace o dalších sítích, které jsou někde nakonfigurované, jsou tam nějaké porty, jsou tam nějaká tajemství. A ty knihovny, které k tomu máme, tak ty jsou in-house, v podstatě je to Python a Goučková knihovna, plus jsou tam nějaký menší kód, který je v Ruby a který s tím taky umí pracovat. Ale vzhledem k tomu, že když to exportujete z YAMLu do JSONu, tak to prostě pak je jako klasická stromová struktura pomocí správných dotazů, pomocí jQuery se dostanete třeba k těm datům, tak tam jako s tím není vůbec nic řešit. No. Dobře, nebyl by lepší místo regulárního výrazu použít parser 872 znaků rek se šílené. Určitě, ale já nejsem bohužel vývář Logstash, abych jim tam místo 872 znaků se snažil integrovat nějaký parser. Ono celý ten, nebo velká část toho parsování dat, který pošlete do Logstash, se ve spoustě případů děje nad tím textem, takže jestli do toho zaintegrovat nějaká další spustitelná komponenta, knihovna, která by to parsovala, bylo by to asi praktičtější. No. Máme tady dotaz v publiku. Děkuju.
Já jenom doplním, že bylo by to lepší třeba v případě Elastiku nebo některých projektů, kde to prostě jde, ale jsou případy, kdy to prostě nejde, protože jako ten nástroj nic jiného než regex neumí. Typický příklad je třeba JSON schéma. Jo. Pokud chcete validovat JSON, v kterém je šesková adresa, tak v podstatě nemáte jinou možnost, než použít nějaký specifický JSON s nějakýma rozšířeníma, napsat si k tomu kusy kódu, který ale budete pak používat jenom vy. Pokud chcete, aby to bylo obecný, tak třeba JSON schéma prostě smůla. Použijte regex nebo jděte jinam. Jo. A začíná být potom sranda, když potom potřebujete parzovat nejen šestkovou adresu, ale třeba šestkovou síť. A protože v součástí standardu šestkového je, že vlastně ta notace může obsahovat i na konci čtyřkovou adresu, tý šestkový, takže když ten regex uděláte jako pro síť skutečně kompletní, tak ten regex u mě v tom schématu má 2500 znaků. Klobouk dolů, opravdu. Nic. Díky. Někdy to prostě jinak nejde. Rozdělíme ho na kolik? 10 tweetů? Je to veřejně dostupný. Idea.cz.cz je formát na sdílení událostí a je tam schéma a v tom schématu ho najdete. Tak jo, děkujeme. Tak jo. Další otázka je ohledně Elastic Stacku. Já si myslím, že to je dneska něco jako 90 strojů. Ano? Ano, kolega mi to ukazuje. 105 nodů, 858 indexů, 19753 shardů, 78 miliard dokumentů a 219 tera. Doufám, že jsem neprozradil něco, co jsem neměl, ale děkuju. Jo, 2,5 miliardy záznamů denně typicky tam do toho dneska padá. Tak a přibývají. Upřímně řečeno, teďka těmhle otázkám úplně nerozumím. Tak mohl by to někdo jako tady možná líp specifikovat, nebo ty tomu rozumíš, co tady se po nás chce? Ten zmizel ten Kurl. Já si myslím, že to byla... Kurl má v některých případech nějaký globbing, který je potřeba vypnout. Je tam nějaký parametr na to, já si ho nepamatuju z hlavy. Ale tohle to vypadá jako nějaká chyba. Spíš jako špatně zadaný ten požadavek. Vypadalo to skutečně takhle? Jinak doporučuji, když už budete něco dávat jako IPv6 adresu, tak do apostrofu nebo do uvozovek. To může být interpretace shellem vlastně. To může být interpretace shellem, no. Pokud ty hraný závorky, no. Bohužel. Takže curl, apostrof, závorka, dvojtečka, dvojtečka, jedna, závorka, dvojtečka, 8080, apostrof, by měla udělat HTTP request na 8080. Tak. Opce pro minus G, pro IPv6. Jo, to bude ono. Tak, děkuju. Jo, to možná byla reakce na tu předchozí otázku. To bude ono, no. Klidně to můžete jako říct i. Tak jo, takže tím se vyčerpaly otázky, zároveň se vyčerpaly čas, tak krátku, já ti moc děkuji. Ještě se uvidíme.